No, když se nad tím zamyslíte, včera mi někdo na semináři oponoval, ale velká část zase neoponovala. Co vám kdo nabízí za budoucnost? Jaká je vaše budoucnost? Já se divím, že kdybych byl na vašem místě, já se nedivím, že půlka lidí vašeho věku údajně se řeže, bere prášky na to a podobně. Já už bych byl mrtvý dávno. Protože co se vám nabízí? Válka, zemřete ve válce. Klimatická katastrofa. Určitým osvěžením bylo, to se aspoň nějakým způsobem naplnilo, ještě to není vstřebáno, nějaká pandemie, znova nějaká pandemie může přijít. Můžete se zamyslet, jak budete bydlet. Můžete se zamyslet, budete jezdit za 20 let, lyžovat na hory, ne kvůli sněhu, ale budete na to mít, čím tam budete jezdit. Jaký bude osud Evropy bez velmi robustního a silného průmyslu a energetiky. Blackout se stává v podstatě záležitostí, že vám všechny vlády říkají, prostě musíte s tím počítat. Pro mě jako člověka staré doby je to šokantní, protože předchozí vlády říkaly, v České republice nic takového nehrozí a děláme pro to všechno.